Tak dobrý den, hlavně bych chtěl pozdravit všechny příznivce Arytmy, kteří měli dneska tu trpělivost s námi, že jsme nedali neuvěřitelné věci. Já osobně jsem jenom zahodil asi 8 šancí, tak naštěstí jsem potom dvě proměnil a dodalo nám to trošku klid. Chtěl bych hlavně poděkovat celému týmu, že nezanevřeli a že jsme to dotáhli do vítězného konce. Do tabulky jsme si připsali, myslím, důležitý 3 body a doufejme, že v příštím zápase na Bohemce potvrdíme ty naše vítězné poslední 2 zápasy a že půjdeme do čela tabulky a udržíme se tam co nejdýl. Tak bohužel jsme se dneska přijeli v oslabení sestavě, hráli jsme to, co jsme měli a bohužel to takhle dopadlo. No. Chtěli jsme tady urvat aspoň bod, dát nějaký gol z rychlého protiútoku, ale nevyšlo to a tak ublížíme se kvůli porážku. Taky to bylo tím, že se hrál na malý umělý trávě a tak jsme se tomu přizpůsobilo. A aspoň jsem se zachytal, no, jsem spokojený. Bohužel výsledek tomu neodpovídá, ale já jsem se dobře zahrál. Tak dnešní utkání jsem se trošku bál ke konci, tam bude za stavu 0-0, že to bude takovýto hodnocení po utkání. Když se řekne, kdybychom hráli 2 dny, tak prostě gola nedáme, protože to my jsme dneska zahodili za šance, to bylo neuvěřitelné. Víceméně ten celý zápas se odehrál v duchu, že jsme hráli proti soupeřovému golmanovi, který chytil až neuvěřitelný a samozřejmě většinou je to i chyba útočníků, že jsme to špatně řešili a dneska snad kromě našeho brankaře snad všichni měli vyloženou šanci a nakonec jsme se vlastně trápili prakticky až do konce a to, co my nedáme, to je opravdu k zamyšlení. To už skoro vypadalo, že ani toho gola dát nechceme, ale jinak ta hra od začátku, hráli jsme to, co jsme chtěli. Chtěli jsme se na soupeře nalézt, aby jsme získávali hnedka všechny míče i odražený, pokud o ně přijdeme. Jediný co v té první půli, že jsme zbytečně hráli všechno vrchem, chtěli jsme hrát víc po zemi, protože i mezi ty obránce se ten balon dá spíš prostrčit na ty nabíhající hráče a potom je to pro ně i snažší, než ten balon se znovu zpracovávat. To jsme si řekli hlavně o půli, druhou půli už to bylo lepší. Co se tohle týká, se byly šance, ale nedávali jsme. Nakonec nás vlastně vysvobodila penalta, která teda asi byla evidentní, z mých pozice těžko soudit. A pak jsme ještě přidali 2 branky, ale ještě i po to, co jsme vedli 1-2-0, jsme měli zase vyložený šance, už to s nás tak nějak mohlo spadnout a zase jsme ty šance neproměnili. Dneska to byl souboj Arytma a brankář Meteoru, který je neskutečně podržel, ať už to bylo jeho uměním, určitě uměním, tak i naší neschopností prostě tu branku střelit. Takovýhle šance prostě musíme proměňovat a to by nás do budoucna prostě mohlo mrzet.